Společnost G-Service nabízí kromě klasických rodinných typových domů též typové rodinné domy v pasivním energetickém standardu. V tuto chvíli máme nabídku 12 typových rodinných domů, které splňují požadavky dotačního programu Nová zelená úsporám v oblasti B1 a v oblasti B2. Námi dodávané projekty typových pasivních rodinných domů obsahují projektovou dokumentaci pro provedení stavby. Součástí této dokumentace je jak stavebně technické řešení, stavebně architektonické řešení, tak i část TZB, to znamená vytápění, elektroinstalace, vzduchotechnika, voda, kanalizace. Součástí projektové dokumentace je i osazení na pozemek a průkaz energetické náročnosti budovy. Typový pasivní rodinný dům obsahuje též energetický posudek a krycí list pro program Nová zelená úsporám. Cena typové projektové dokumentace pasivního domu od společnosti G-Service, včetně všech náležitostí, které jsem vyjmenoval, stojí přibližně 69 tisíc. Typové projekty rodinných pasivních domů od společnosti G-Service splňují požadavky dotačního programu Nová zelená úsporám, kde lze žádat mimo jiné o dotaci na projektovou dokumentaci ve výši 35 tisíc, což reálně snižuje cenu projektové dokumentace.